Tohle je dobrá písnička, ale musel jsem si ji dát na hard. Jinak to bylo moc těžké. Co, toho nechci zabít, že jo? Ty vole, mě tam něco uteklo. Bojí. A to jsem teprve v půlce, nechceš. Ty vole, to mě utek zbytečně. Připře to tam, to je moc pomalý. Já chci ještě rychlejc. Já chci ještě. Tomuhle říkají rychlost a tady usnu toho. Já tady usnu. Ty vole. To je tak dobrá písnička. Ale já se usnu za chvilku. Ty vole, to je tak boží. Ty vole! To je peckovní. To je tak boží. Tak mi to uteklo, sakra. Tam ta blbá zek. Jsem zjistil, že se zas posouvám po pokoji. Ty vole. Ty vole. 88%. Třetí pozice, ty vole. To je pecka. Mně přijde někdy mi přijde, že se fakt zlepšuju v tom Beat Saberu a někdy mám pocit, že to úplně lamím jak největší lama. Ale dneska jsem fakt dobrej.